No vidíš to. Já taky, jak se ti jede? Rychle, no, tak zpomal, ať tě kde nenabouráš. Tak jo, a tady dávej pozor na cedulku a koukni se, kam jedem. Vidíš cedulku? Rovně. No rovně, tak jeď rovně. Takže tam nebo tam? No kde je to rovně? Tam. No tak jeď. A pozor, vidíš, jede tam cyklista další, takže vpravo, ať nedabouráte do sebe. No, voda krásně, i tady to labe teče. Parádní, na to, že jsme kousek od hlavní silnice a přitom tady je taková pohodička a klídek. Jak se ti líbí výlet? Dobře? No to jsem rád, že dobře. Až na ty kopce nahoru, no jo, no. To víš. No, tam je kočárek, hele. Tady nějaká loděnice. Vidíš to? No. Tady si přivazujou lodě a odplouvají. No, pohodička. Tak Lilinko, my jsme dojeli až do Smiřic. No, a žádný čtyřlístek, viď? A podívej, co to v těch Smiřicích tady mají. Nějakou holku takhle vytesanou, vyřezanou. Ze zbytku stromu, viď? No, nebo nějaký kamínek, podívej se, jestli tam není nějaký kamínek. Asi není, viď? Nevypadá to tak, no, je to hezký. Tak a tady necháme kola, jo? Budeme se tady podívat, jo? Tak slez z toho kola, ale. Pro tlepičí kloč. Je tam letadlo, ano. No vidíš to, líbí se ti tady? Jo, je to dobré, jako umožené. No vidíš. A to jsme nemuseli jet tak daleko, viď? Stačilo je do Smiřic. Jsme pořád v Česku. No. Helinko, podívej, kam jsme se to dostali. Jak to je? Cyklooáza na scestí, hele.
No tak to vypadá dobře. Podívej se na to, a tady jsou samý vraky, hele, aby jsme takhle neskončili. Vidíš to? Podívej se na to, hele. Tak pojď si to kolo ale dát dovnitř, jo? Tady jsou držáky, tak si ho pojď dát na ten držák, ano? Tak jo. Ahoj, tady je to dobrý, viď? Krásně. Až na to, že tady lítají vosy. No, hej, tady občas vosy. Šak. A jinak tam je tohle automat, tam si to normálně všechno naplníš sám. Sám si můžeš udělat párek rohlíků. Tady to mají teda vymyšlený. Je to dobrý houpání tady. Tak mě pojď ukázat, jak se leze do věže. Tak jo, a jenom co se do houpu. Jenom co skočíš? Ne, je tady plot. Je tam plot. Dobře, tak jo. Tak, jak se tam leze teda? Tak jo, tak to musíš udělat. Jo. Je, tam je to moc úzký, tak tam já nepolezu teda. A už jsi nahoře? Tě nevidím, tady tě vidím. Aha. Jo, a víš co, já ti ukážu ještě něco. A jo. Tak jo, pojď se podívat. No, já koukám, no. Tak jo, tudyma. A jdu tudyma. A pak jedu tudyma. O, krása. Bych se odezout, myšlenky nechat jít, nechat věce plout, pustit si k tělu klid. Thank you.
To plilinko, což pašák, podívej. Dojeli jsme do Lochenic. Tady je takhle most, tady už vede dál. No, protože to tady znám. Jo, tady tudyma bychom jeli dál na Hradec, ale to už teda nepojedeme. Protože bychom se pak nevrátili na zpátek. Křičela by si, že tě bolej nožičky. No jo, no. Tak já se podívám, kudy je dvojka, kterou jsme... Tak a tady zase pojedeme na zpátek. No, dávej pozor, ale tamhle bude ten most. Tak se na něj připrav. Ano, krásná řeka. Tak jeď. Jedeš nějak pomalu. Jedu pomalu, když jdeš. Jejda, pozor, jo, jede tam kolo. Nejde to, viď, vylíz na obří lavičku, no. Ne, ale jsem docela blízko. Jseš docela blízko, no. Ale podívej, tady si můžeš sednout na lavičku s vlkem, hele. Nebo co to je? Tady jsme mluví o dětka. No. Tak nic. Pojďme se podívat, co tady mají k havání. Tak jo, ale nejdřív se víš, že takhle se nelozí, jo? Tak jde domů a koukám, co tady mají chamání. Pojď. Dobrý rohlíček, párečku. Protože starší je Řívátko tam je taky, viď? No a my už jedeme, už jsme za Černožicema a jedeme do Jaroměře, kde máme autíčko. A je tady krásný chládeček, stín, tak je to dobrý. Tak ty si, Linko, ani nechtěla zmrzlinu a ty jsi se radši vzala limonádu, jo? Je dobrá limonáda domácí? Ani moc ne. Ani moc ne, no ty na ní nejsi zvyklá, no. A podívej, a mám takovouhle výbornou zmrzlinku. Tak jo, sláva na zdar výletu. Nezmokli jsme a jsme tu, seš pašák, všechno si to zvládla. Tak si zatleskej.
pak si na to nabombej limonády, no. Ahoj.